Tak, to byla vteřinka. Jsem zpět. A tady? Tady přece jenom něco je. Je tam nazelenává hrana. Nějaký asi zřejmě velký mince. Jo, já to vidím. Jsem zpět a vracím se k té jamce a pojďte si poslechnout. Určitě slyšíte to, co já. Není to tam samotný, je to tam další. Další. A už je to vysí. To je třetí mince. Tak tady tyhle ty krásný podzimní scenérii. Budu natáčet zase jedno ze svých dalších videí. A příjemná zpráva je ta, že houbařů už ubylo, takže nastává čas takovýho většího klidu v tom lese a já se budu moc soustředit na svý výkony a budu doufat, že i vám s nimi udělám radost. Lovukovu zdar a u příštího nálezu na viděnou. Jak vidíte, tak počasí prostě je úplně fantastický. Podzim úplně jak z omalovánky. A tady teďka mě pod cívku přišla nějaká asi poplašná munice, nevystřelená asi, nebo možná i vystřelená, já to nepoznám. Já to úplně zase až tak jako neznám. Ale i s ohledem na tu hloubku, asi vystřelená tam je, je tam dírka od úderníku. Takže ale i dle ty hloubky toho nálezu, nebo respektive dle toho, že to bylo úplně na povrchu, je téměř jasný, že to je věc ztracená nebo vystřelená jenom před pár měsíci nebo lety. Tak, tady jsem měl velice pěkný signál s ID85. Bohužel se mi to pak trošičku začalo kazit a ten signál mi začal vrzat do železa ve finále. Takovýhle velký železný hřeb. Tedy rozhodně taky něco pamatuje. A takže ho můžeme počítat mezi staré nálezy. A tak abyste nepřišli úplně zkrátka z této sekvenci, ukazují předchozí nálezy. Byl tam jeden houbařský nožík a jeden prvorepublikový dvacetník. Tak tady je takový sráz, možná je to úplně není vidět, ale je to opravdu docela dost prudký. A tady glec u té padlý břízy signál s nejvyšším možným číslem 99. Tak ten si vychutnám. Jde se na to, pojďte se podívat. Tady to teda ta dohledávačka ohlašuje, jako že jsem na místě. Je tam nějaká tvrdá skořápka čehosi, ale jako na minci to nevypadá teda, bohužel. Tady kles, doufám, že to není ono, není. Bylo to šutr zatím. Pořád ještě ani vůbec. Tak to teda. Takže by už teď. Ne, budeme muset
to obkopnout ještě. Tak, to byla vteřinka. Jsem zpět. A tady. Tady přece jenom něco je. Je tam nazelenává hrana. Nějaký asi zřejmě velký mince. Jo, já to vidím. Já to vidím. To bude nějaká 30 nebo 15. Při nejmenším 6, ale spíš bych si typoval na tu na ten větší nominál, 15 nebo 30. Jdeme na to. A je to venku. Paráda. Krásná. Tlustá. Hraně jakoby jsou neporušený. Jo, samozřejmě. Řekněme si to jasně, jsem úplně v jiné lokalitě, než jsem byl v době, kdy jsem nacházel ty superstavy měděných mincí. Tady ta půda je takový běžný typ, prostě hlína a neočekávám od toho žádný zázrak, ale mám z toho obrovskou radost. Obrovskou. Fantasticky. Teď už si tady pohodlně sedím na té padlý bříze a prohlížím si ten úlovek. Tady, jelikož ty hrany jsou do čtverce nebo do kosočtverce, tak je to 30, protože 15 by měla takhle ty dvě hrany vykouslý a v ním by byl právě ten nominál. No, tohle to asi půjde opravdu až doma, jestli to půjde vůbec. Nějaká určitá jako ražba tam je, to jako je vidět, to je jasný. Ale jak to bude vypadat po očištění od hlíny, tak to si nedokážu odhadnout, ale rozhodně mám z ní obrovskou radost. Jde 85, takže s největší pravděpodobností nějaká slitina bronzu a z ní ulítá takováhle zdobená přeska botová. Perfektní, krásný nález. Něco takového jsem si představoval, že by mě ještě mohl padnout, protože se to do té lokality úplně hodí, takže jsem rád, že jsem se nemýlil a budu doufat, že ještě třeba něco mě potěší pro dnešek. Tak signál 93, teda musím přiznat, že jsem mu vůbec nevěřil. Nebylo to hloubce, vykopnul jsem to a první, co jsem viděl, než jsem začal natáčet, je tato zřejmě hraná mince. Ještě teda to s jistotou netvrdím, ale je to tak. Je to tam a vypadá to na trojku. Vypadá to na trojku, skvělý. Skvělý, perfektní. Není to úplně katastrofa. Jsem docela překvapený. Ta hlína tady není nic moc, jsou to... Je taková klasika s kameny. Díky těm kamenům to nepropadává vůbec hluboko, ale mince v tom docela držej teda. Ten stav jako není vůbec nic katastrofálního. Což bych právě zrovna třeba tady trošku očekával. Nádhera, Cíkrejcár, František II. S letopočtem 1800. Tak tohle se mě líbí. Thank you.
tak tady pro vás teďka dělám takový krátký vstup, jenom kvůli tomu, že vlastně velice záleží na tom, kterým směrem do toho, nebo odkud do toho lesa vstoupíte, a může se shodou okolností prostě se můžete vyhnout nějakému pěknému nálezu jenom díky tomu, že je tam prostě rozprostřelý nějaký nepořádek. Tadyhle třeba je vidět, že tady je oplocení, který vlastně ve vší podstatě tady všude dělá prozvuky, signály. To je prostě místo, na kterým hledat nechcete. Většinou se mu vyhejbáte. Tady taky vysoký signál od nějakého alobalu. Sem tam i nějaká plechovka, takže odpad. Takže ve finále potom se otočíte a místo toho, abyste přišli na to, na ten pas, v kterým je zabodnut ten rýč, protože tam se nachází velice zajímavý nález, no tam se nacházel velice zajímavý nález, který jsem našel zhruba před 30 minutama. A vy to naopak začnete obcházet a o ten nález přijdete. Takže pro mě bylo velký štěstí, že jsem přišel od tadyhle z toho směru, co svítí slunce, a hnedka mě ten velký nález lezl do cesty. Tady pro vás natáčím výkop, který jsem se rozhodl kopat, protože signál vypadal poměrně solidně, na rozdíl od těch signálů, který jsem kopal ještě před chvílí. Všechno to bylo na hraně, plety se mi tam do toho i víčka odpívá, takže jako úplně jako vlastně jsem si kolikrát nepřipadal, ale teď prostě signál byl docela dobrý. Až trošičku jsem se jako v první chvíli udivil, že tam skočilo poměrně vysoké číslo nad 80, ale pak se to ustálilo nad 75. A mě tady, ještě před tím, než jsem to jakoby úplně držel v ruce, tak mě zaujala samozřejmě tohleta barva. Tohleto je velice zajímavá velice zajímavý tvar a velice zajímavá barva. Tadyhle z té druhé strany máme ještě tu línu. No a tady teda to je velmi zajímavý. Velmi zajímavý. Tak pojďme si to přiblížit. To asi už rozhodne. Ten pohled, vypadá to dobře. Přátelé, vypadá to dobře. Vypadá to, že držím stříbro. Poměrně dost. Jakoby malého průměru na vysoký ID, to bych jako u tadyhle stříbrný mince ID 75, to už jsou takový tříkrycary a tohle to teda rozhodně tříkrycar není. Je to velikost spíš jakoby nějakého jednokrysaru nebo stříbrný grešličky. Perfektní, obrovská spokojenost. Štěstí mě zalilo stejně tak jako tohleto krásně hřející slunce, protože nebude to dlouho trvat a budu vám ukazovat alespoň částečně, jo, teď už mám tady i tu druhou stranu, částečně není to. To je nějaký slepenec. Tak proto možná ten to vysoký IDčko. Tady je grešle, já ji vidím. Tady je grešle, no a to ještě je dost možný, že v té díře by mohlo být klidně ještě něco. Fantastický. Tak, dva stříbrňáky, takovejhle double, tak to se teda
To jsem už dlouho si takhle nepochutnal. Skvělý. Fantazie, jsem šťastný. Opravdu, opravdu mám s toho obrovskou radost. Jsem zase v lese a zase si užívám tu svoji pohádku. Jsem zpět a vracím se k té jamce a pojďte si poslechnout. Určitě slyšíte to, co já. Není to tam samotný, je to tam další. Další. A už je to výsyp. To je třetí mince. To je třetí mince. A já tam možná vidím další. další. Výborně. Jsou to nějaký nízký nominály samozřejmě. To bez pochyby, ale prostě je to tam víc a to já miluju. To já miluju, když prostě jsou, je prostě nějaký rozsyp nebo deputek, to prostě je to nejkrásnější, co vás může potkat, protože tady to bylo další slepenec, tady se podívejme a tady ty byly na sobě a jen tak z prvního pohledu to snad taky padá na grešli. Je tam to hřížský jablko jednoznačně viditelný. No i když možná tohle to pozor, to jako hřížský jablko ještě pořád nerovná se grešle. To by mohly být nějaký německý ražby, třeba z období Rudolfa. Tam byly nějaký tyhle ty dvojkrejcary, lomeno bácen. To jsem jednou už našel. Měl jsem samozřejmě jako što nováček, jsem se mýlil v tom, že to je jakoby grešle a myslím si, že Karpaťan mě uvedl na pravou míru a od té doby si to pamatuju a pak už jsem tyhle ty rozumy zase rozdával dalším. Takže skvělý. Máme tady i tedy vlastně vyšší nominálek. Je to tady, řekl bych teda dvojkrejcar. Je tam jednokrejcar, dvojkrejcar a grešle. A jdeme dál. Jdeme, zatím to všechno, je tam další, skvělý, já se raduju, protože samozřejmě, jakmile to nepípne, už bude dost pravděpodobný to, že je konec. Jsou všechny krásně u sebe, je vidět, že to tady nic neroztahalo. Žádná těžba dřeva, ani třeba jakoby zvěř. Tak tady v tomto místě, jak tam do toho trošičku zastrčím prst, tak bych to měl vidět. No tak co pak, jo, už tam vidím a znovu, podívejte se, je tam zelená a to znamená, že tam nebyla sama. Tyhle ty zase určitě byly pospolu. Nebo tahleta s tou, která je ještě v díře, byly pospolu a můžu se teďka těšit ještě téměř s jistotou na další. No a tady si to můžeme porovnat. Tyhle ty mě zůstaly u toho, to jsou dvě. Tak. 2, 3, 4, 5. 5 v této chvíli. A já si zase jdu vychutnat do jamky další stříbrňák. Tak na tohleto jsem se těšil, až to zase jednou padne. Ty polní terény, které jsem prohledával, byly to krásné věcičky, ale tohleto nic nenahradí. Mám radost, mám obrovskou radost z obou stran, to je zelený. Že by další. Tady se mi zatím nedaří zaostřit, abych mohl tak nějak si tu minci aspoň částečně určit. Možná, že dvouhlavý orel, takže nějaká rakouská ražba. A tentokrát bych řekl, že to je grešle. Tentokrát bych
to považoval za grešly. A to je tedy, myslím, že 2, 4, 6 mince. 2, 3, 4, 5, 6. Jo, je to tak. No. Teď už mě se vypla dohledávačka, to má nějaký určitý takový limit, když s ní nepracujete, že se to vypne. Ale teď už mě opravdu, teď už mě necinká. Teď už mě necinká, teď už... Bohužel. Teď už přijde na řadu jenom detektor, aby nám sdělil, zdali k těmhletěm mincičkám přibude ještě nějaký bratříček. Já doufám, že jo, ale kdyby ne, tak už tak je to velice úspěšný. Výsyp s počtem 6 mincí, obrovský úspěch. Tak v přímém přenosu vám tedy ukážu ten výsledek toho, zdali ještě to tam cinkne. Ne, je to s největší pravděpodobností konec. Je hotovo. Tato část pohádky končí, ale jak je vidět, to, co jsem si určil, tuto lokaci, že by mohla být úspěšná, tak se mi to po hodině a čtvrt podařilo a sklidil jsem ovoce, s kterým jsem obrovsky spokojený. Sláva lesu, sláva lesním bohům, děkuji za vše.